Čau lidi, já vás dneska zdravím u dalšího videjka. A v dnešním videjku se podíváme na to, co se dá jíst v takovémhle zimním lese. Koukneme tady podle cesty, co najdeme a něco spolu určitě ochutnáme. A jestli neumřu a uvidíte mě v dalším videu, tak to budu brát jako pokrok. Takže já jsem našel první věc, co by se dala sežrat. A jsou to tadyhle ty úplně sušený ostružiny. Takže usupmo už semínka jenom, ale vím, že se to dá skonzumovat, tak to boh. Jsou to teda úplně usušený, jo, úplně usušený ostružiny. Ježišmarja. Chceš to ochutnat? Chutná to prostě jak semínka z maliny, z ostružiny. Spíš vám to zalezeme v zuby. Nemá to chuť žádná. Nemá. Pojď. Ale tohle vlastně nemá být dobrý, to má být jako přežít. Jak semínka. Jak semínka. Protože jsou to semínka s kousíčkem ostružiny na schlým, na mrzlým. Tady máme, vlastně se dají jíst i ostružinový listy. Jo, z těch se dá, au, kurva, jedna píchává. Ostružinový listy, tak ty se dají taky jíst. Dá se z toho dělat čaj a různé věci. Jediný, na co bych chtěl upozornit u konzumace tady těch ostružinových listů, tak je vlastně to, že ze spoda oni mají takový ty dráždivý chloupky, vostínky, takže toho doporučuji někde nejdřív to toho zbavit, aby vás to neškrábalo v krku a neli pak v zadku. Takže dáme tomu taste. Zase, chutná to tak jako... Jako tráva, jako list. Opatrně, kousek si dej, tam nemáš ty vostny. Kousek, rozžvíkat pořádně. Taky hořký trošku, prostě jak nějaký plevel. Když ono ochutná té pampelišku, není to moc dobrý. Je to takový, řekl bych, že to je hořký, ne? Takový nahořklý, takový to. Ale jako asi, kdybyste si to třeba osolili, dali k tomu trochu. Nejlepší, když chcete konzumovat, zrovna kdybyste si to chtěli vyzkoušet a ochutnat ostružinový list, tak je nejlepší ho jíst na jaře. Mladý, prostě malinkatý lístečky, ty budou jako šťavnatý, budou takový měkoučký. Tohle v zimě už je fakt jako prostě, tady si nemůžete vybírat. Tady prostě kouknete, co roste a prostě, když budete mdlat a budete v nějaký survival situaci, tak to prostě sníte. Jo, abyste vlastně neumřeli úplně hlady. Ale teda jako úplně jako ňaminku bych si to teda nedával. Jdeme hledat dál. Netrup mi do toho. Takže zase natáčí výsvěrka. Jako další věc, co se dá tady jíst, jsme našli takovouhle kulatou trávu. Jo, takováhle travička to je. Roste nejčastěji někde v bažinách, jako na nějakém mokrém místě, hodně mokrým, v těch bažinkách. A vy vlastně budete jíst, když se mi to teda podaří teď vytáhnout. No, to se mi moc nelíbí. Zkusíme další. Ta taky není hezká. Já se snažím. Nebudem zase žrát něco. A to je ono, to je ono. Koukejte, počkejte. Já vlezu z toho sněhu, než budu mokrý tepláky. Tak to je ono. Tadyhle ten bílej konec, tak ten se dá jíst. Mělo by to chutnat jako pórek. Tak to ochutnáme. A jenom fakt jenom. Jenom ten to bílý, nic jiného. Takže pak už to není to, ale jako spíš to rozžvejk, protože to asi nežer celý. Měl takový šlachovitý zrovna. Chutná to jak okurka? To není tak hrozný. Jo, takže tohle se dá tak jíst, jenom to bílý, prosím vás, už to zelený nežerte a nejlíp, jak to udělala Kačenka, tak jenom z toho vlastně můžete vycucnout tu šťávičku, která chutná fakt jak okurka. Doopravdy to hodně připomíná tu okurku a vlastně můžete takhle pomalu jíst jakoukoliv trávu, když najdete nějakou a vytáhnete ji, tak dole ten bílej kousíček tak se dá v klidu sníst. Pak ten vršek zelený, tak už vlastně, já si myslím, že já nevím, jestli na to máme uspůsobený jako střeva. Trávení asi ne. Jo, jako strávy takhle jako zelený, jako hodně zelený, ho nějak neupravený. Myslím si, že to úplně nebude jako to pravý ořechový, no, protože je to jako tuhý. Takže spíš jako takhle, hlavně tu bílou část si ožužlat, když to dobře ukousnout, tak ukousnout, zbaštit. Takže takováhle tráva,
Jo, trste to v takových jako trsech na mokrých místech, tak ta se dá taky sníst. Tak, my jdeme hledat dál. Tohle bylo zatím nejlepší? Zatím chuťovo nejlepší. Tak my jdeme dál. Tak jo lidi, jako další věc, která se dá jíst v takhle zimním lese, tak jsou březový pupeny, se tomu jmenuje. Má ně bříza, mladá břízka a má vlastně, když pučí, tak má pupeny, že jo. Tady jsou malinkatý, zakrněný pupínky. A ty vlastně, jenom ty, tady sníst. Takže vy si vemete tu větvičku a jakoby ji ožužláte. Jo, můžete vidět. To zelený. Tak to je vlastně písteček, že jo. Takže to se dá ožužlat a sníst. Není toho teda jako, museli byste toho teda sníst jako hodně. Ačkej sválně. Jaký to je? Takový... Podle mě jako jaký bez chuti, není to ani hořký. Je to taky trošku sladoučký, není to takový... Lněný semínko to chutná. Lněný semínko? Já se tady v těch zdravých věcech moc nevyznám, jo. Ale... A to není tak špatný, to by se dalo. A jako musela byste toho sníst strašně, jako museli byste toho sníst jako hodně, aby vás to asi jako zasytilo, jo. A ale... to není špatný. To je asi taky nejlepší, ta tráva a tohle. Ta tráva a tady ty semínka, nebo semínka, pupeny. Pupeny. Lněný semínko, to chutná. Takže jako to se dá, vlastně by se dá jíst určitě i jako vícero věcí. Za prvý březová míza, delikátní záležitost, kterou spolu každoročně čerpáme, přesně. Takže to je jako delikatesa. A právě ta březová míza se na jaře pumpuje vlastně, ta bříza si pumpuje do těch pupenů. Takže jsou pak větší, sladší a takový vydatnější. Takhle na tu zimu jsou takový trošku zaschlejší, malinký. Ale i tak se to dá vlastně v tom lese najít a sníst. Ale všechno, co jste tady v tom videu viděli, co jsme ochutnávali, tak je vlastně fakt jako v krajních nouzích. Není to, že bych si šel do lesa dát svačinku, že jo? To určitě ne, ale takhle jako abyste věděli, co se vlastně dá a nedá jíst, tak si myslím, že tohle videjko má nějaký smysl. Takže to je za mě dneska všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pochutnali jsme to oba, takže zemřeme spolu. No. Takže ne, určitě to všechno bylo jedlý, ale takže to bylo za nás všechno a vy mi dejte vědět, jestli jste něco z toho někdy ochutnali a jak vám to chutnalo. Tak jo lidi, zatím čus. Jsem našel ještě něco tady na tom, na vesnici, další věc, která se dá jíst, nebo jsou. Super, přemrzlý. Chceš přinést? Tak počkej. Au. Píchaj kurvy. Tak šípky, super věc. Podrž to a musím to předat do jiné ruky. Já třeba moc šípky nemusím, protože to chutná jak marmeláda. Jsou tady ty dobrý? Třeba jsou hodně vevnitř takový šlachatý. Hlavně nežer ty semínka, oni by tě škrábali v krku. Jde to? Chceš žrat? Co blbě? Dobrý to je? Jo. Tak to já s dovolením odmítnu. Ale to Jo. Určitě takhle jako přemrzlý šípky, tak to chutná jak marmeláda, viď? Proto já marmeládu moc nemusím, takže jí to přenechám, ochutnávám to kačenka, ale to jsme ještě teda našli tady na vesnici. Takže šípky, a to je asi z těch věcí, co jsme teď ochutnávali, asi nejlepší věc. To se týče, je v tom nějaký vitamin C, je to jako chutný, je to sladoučky, dodá to energii, není to prostě nějaký jenom zelený plevel nebo nějaký ty pupeny. Takže určitě ještě šípky jsme našli. Si nedáš? Počkej, já jsem čupal. Tak. Takže to je teď všechno. Takže šípky určitě zahrňte do svý přežívací diety.